kusů rodiče. Jedu z takové dálky, jenom kvůli tvé svatbě. No a na mě už si nepamatuješ. Co? To ty plastiky. Ale no, Romanka. Dobře, jo. Teď je to ta já. Tak se mi na ní podívejte. Celý život má před sebou. Mám, vždyť já se vdávám. Nejdu někam do kláštera. Já jim. Jenomže za našich mladých let jsme se teda ve 20 nevdávali. Za našich mladých let jsme se nevdávali. Tečka. Jo. Tečka. Tečka, tečka, tečka. No. Chápete, to svatba v Bíle? Já vůbec nevím, jak k tomu mohla přijít. No, já za to nemůžu, Doro. A to nevím. Dámy, seznámte se s mužem hlavní roli zítřejšího trváku. Ano, tohle to je Sky. A tohle je Tania. Rosie, mé kdysi doprovodné zpěvačky, ale dodnes nejlepší kamarádky, proto? Ahoj, doprovodné zpěvačky jsou utáhané. U vás se to hodně slyšet. Jo, samé pikantnosti předpokládám. Já sám s kuklamu. Aristopolí, den kalitý pota. Nenamáhejte se, ten neumí řecky je z Bukurešti. Ale já jsem Eddie. Bonjour, mon chéri. Bonjour, Eddie, enchanté de faire votre connaissance. Bon appétit. Dobrý den, já jsem Pepper. Protože máte rád samé peprnosti. Ne, protože je horší než pepřvase. No, takže tohle je Eddie a Pepper, to už jste pochopili mý. Barmani, číšnici, řidiči, prostě dělají úplně všechno.